Ahojky krásky, vítáme vás u dnešního videa. Dneska zase rozbalování Brennus boxu za červenec. A máme tu zase krabici. Tak jdeme na to. Tak, začínáme. A jako první tady jsou Bohemia zraných brambor nesolené, takže předem upozorňuji, že ty mi asi chutnat nebude, protože já mám ráda extra slaný, extra ochucený. Ale ochutnáme, že vlastně. Jem. Tak ty si osolím. Chudná ti? Jo. Ne, já to musím mít celaný. To je dobré. Tak já tady mám prostě dvě oběčejný rýžátka Chupa Chups. Nevím, co bych tomu dodal, prostě jsou takhle velká, nevím, jakou ani mají přichuť. Jsou XXL. Oho. Takže takový lízátka. Ukaž ty přichutě, jaký máme. Nevidím. Nevím, jahoda a něco jiného. Soja? Nevím, vůbec. Koukneme. Jaký máme přichutě? To nebo to? Máme to i to. Kubánský citron, lesní jahoda. Mint. No, tak to bude zajímavý. Tak to pak musíme ochutnat. Tak. Já si beru... Rio Mare Paté. Nevím, co to, jestli to bude asi tuňák zase nějaký s nějakou příchutí. Paté, růst jako tuňákový krém s paprikou. No. Kdyby tam nebyla ta paprika, tak by mi to asi i chutnalo. Já tuňáka mám docela ráda. Ale tu papriku v tom... Nevím, třeba se to v tom ztratí a bude to dobrý, tak to jsem zvědav. Tak já tady mám M-ko mysli, prostě takový ty obyčejný chleby, nějaký, já nevím, tam je... To nejsou chleby, to je něco jak bebe sušenky, já už jsem to měla v čokoládovém variantě. Ovesné sušenky, brusinkové, polomáčené, takže na nich je ta poleva. Polomáčené, ale to asi jsou takové. Polomáčené, já jsem měla nějaký čokoládový a ty, jo, tak tady ty jsou polomáčené, ale jsou hrozně dobrý. Takže brusinkové polomáčové mysli. Ochutnáme? Tež. To je vypadá dobře. Taková malá sušenka. To jsou dobrý moc, vej. Jam. To jsou možná strašně ještě čokoládový. Tak tu máme zase nějaký apple cider. Super, ten byl minule hrozně dobrý. Myslím, že to byla jenom nějaká malá plechovečka, že? A nebylo to dobré vůbec, to nechutnalo. Jo, já vím, že mě tady tohleto chutná, že teďka to asi načítat nebudu. Ale ty strong bowl apple cider jsou fakt výborný, takže ty doporučuji, ty jsou superový. Ode mě doporučení nedostanou, protože mě to nechutná, já jsem zvyklý. On je radši na pivo. Já jsem zvyklý pivo, pivo nebo slovy, nebo něco tvrdšího. Ale tohle to už... ode mě nedostane doporučení, to fakt nemám rád. Tak já tady vezmu další láhev. A co to bude? Neví, co to je a... Nevím. Takže jsem si vytáhl Avanti. Hugo. Je to víno, podle mě, jestli je to bublinkové nebo obyčejné, to nevím, protože vinař taky nejsem, takže taky to je drink, kombinace perlivého vína, syrupu z černého bezu a chutí limetky a máty. Tak ani víno to asi není, ale myslel jsem, že pod Avanti, že se ukrývá jako víno, ale... No to taky vypadá, ne? Bílý víno. Vypadalo to jako víno, myslel jsem si, jestli to víno není, nevím, nejsem si stejný, když jsem Avanti. Tady v takovém provedení neměl, věděl jsem jenom, že to bylo Avanti se skrývá jako víno, víc o tom nevím asi. Tak jak jiná, ani tady tu značku neznám, že jsou hrozně dobře svícená. Tak co tu máme dál? A to bude něco pro tebe. Proč pro mě? Ty máš rád tady. Tyčinky. Tak je tady M-ko, ořechy a brusinky, takováhle ta tyčinka z takového toho slepeného ovoce.
Tak si dáme. To je slepený ovoce. Já nevím, co to taky slepený celý. No, normálně srdíčinka. No, slepená. To je jako mám testovat, ne? Jo. Dobré. Jo. A jako hřízko. Moc ořechový, to ti přenechám, na ti to. Je to výborný, jako já. Moc ořešku, já ořešky moc nemusím. A je. Pytle. Tak na mě, tady jako poslední věc. Ještě není poslední, to tady jedno. No, jako moje poslední věc bylo něco, co, zase, co je zase do kuchyně. Jestli si pamatuje na, když jsem otevíral druhý box, tak jsem tam měl jeden pořek, tak tady máme druhou. A tentokrát je to lehčí, protože je to bylinkový dressing. Bylinkový dressing, 2-3 porce. No, je to od znaky. Špak. Špak asi, já nevím. Asi pamatuju z té reklamy, špak má šmak. Takže špak, asi špak. Asi špak, já nevím, protože fakt v kuchyni neasistuju. Dressing, jediný co vím, tak vím, že se dává do salátu a jako dál, asi nevím, k čemu se to tak používá, takže... Maso? Těžko říct, jako co bylinkový dressing může být, já bylinkový dressing jsem měl teďka na salády, jsme jeli za babičkou s kuřecím masem, ale moc mi nechutnal. Nevím, jestli tenhle bude lepší, ale tam to bylo prostě, že to bylo takový vodový a moc mi to jako že nejelo. Takže... Já tady ty dressingy taky moc jako nemám ráda, to je jako tady ty kupovaný. Takže bylinkový dressing. Tak. No a úplně poslední věc, co tu je, tak je tady nějaká zase patifu, premiová tofu paštíka, to já úplně nenávidím, když tady to tam dají, to je úplně škaredý. A nevím, jestli to budu testovat, protože zatím ani jedna, která v tom boxu byla, mi teda nechutnala. To taky, že... No jediná ta sojová nebyla špatná. My jsou všechny tofu a vždycky mají nějaký příchutě. A tam ta byla minule, ta první byla jakože nebyla špatná, ale... Já teda... Vím, že jsi ho testovala a že jsi říkala, že není špatná, ale nechutná ti. Není špatná, ale nechutná. A tak ty jste nějak tak říkala, jako, že jsi ho testovala, že jsi ho ochutnala. Jako sníst se to dá, ale jakože by mě snědla, to úplně ale chutnalo. Že jsi nes... No takhle jsem to chtěl říct, že prostě ty jsi ho snědla. Ale nechutnalo ti to. No. Jako... Není to úplně nic pro mě, radši normální běžný paštiky, nebo i zabíjačkový takový, ty normální domácí paštiky jsou dobrý, ale tohle mi teda fakt jako nejede. No. Tohle už teda bylo celý video. Jak jsi spokojený s boxikem? A tak čekal jsem to, že to bude horší, že tam budou věci prostě, které jakoby moc třeba nemusím, že tam budou třeba to jako ten cider, ten mě moc neoslovil, to už jsem už říkal minule, že cider vůbec jakož nechutná. Myslel jsem si, že tady budou věci prostě, které já moc nemusím. To zase má ráda tady slečna, takže jsem si myslel, že to bude horší, ale jako docela spokojen. Jo, já si taky myslím, že jsou tam dobrý věci. Jsou zvědavá na toho tuňáka. Třeba bude dobrý, já nevím. No, to je jedna z věcí, kterou testovat asi já vůbec nevím, protože ryby to není mé. To já vím, proto to taky neotvírám. Já si to dám, zkusím to pak na chleba, uvidíme, jestli to bude mě nějak jako chutnat nebo ne. Ale jsem na to zvědavá, tady ty ryomáre jsou dobrý, tak snad jo. Tady to mysli výborný, ta tyčinka to bude chutnat tobě. Tyčinka, to jsem můžu jíst. Bramburky jsou na mě moc málo slaný. No jsou dobrý. Jako na chuť mají dobrý, ale já prostě jsem už tak zvyklá na ty glutamaty, že mě už potřebuju prostě všechno zlaný. Tak když mi dáš malýho panáčka octu, tak si z toho udělám octu, který mě velice chutná. Doporučuju, dal jsem si Xtreme od Chia, dal jsem si octový s tím, pomož mi. Vinným octem? Ne, vinný ocet, ale tam byla ještě, jo, ze solí. Byly vynikající. Tak jsem, když jsem je doma neměl, tak jsem dělal to, že jsem si vzal prostě klasický solený, nějaký prostě neznačkový bramburky solený. Vzal jsem si malý panáček,
A do toho jsem si to namáčel. Prostě bylo to vynikající, protože ty octoví jsou hrozně dobrý. Takže ty jí doporučuji. Já jsem to nikdy neměla a nedokážu si představit, že si budu bramburky máčet do octa. Oni se namočíš, on jako ten ocet jakože je kyselý, ale ty si to tam namočíš a prostě jenom jakoby to necháš jako chvilku vykapat, jakoby ono se to do toho vcucne. Pak se to vcucne, tak to je jakoby takový to suchý, pak to sníš. Ty to někdy ukážu, ale je to jakože to je vynikající. Tak to jsem teda, tak to musíme jít vyzkoušet. Ale tyhle ty chlebičky, co jsou, nebo chlebičky sušenky, nevím co to je, jsou strašně dobrý a pak moc. Hm? To na mě to přijde hrozně suchý. Suchý? Já ne, to je ta čokoláda jediný, ale jakože to je jediný, co to zachraňuje, jinak je to jako takový... Ty čokoládový byly hodně suchý. To byly ty bebečka, no, skoro. Mně přijde prostě, jak je na to ta poleva, tak je to k tomu jako suchý. Kdyby to bylo čokoládový, tak by to bylo možná dobrý, tak to takový, nevím. Je to bílá čokoládna. Je to vše suchý, tady to, nevím proč. Nebo jestli tam nesedí mě ta brusinka do toho, nevím. To my si vždycky v každém boxu najdeme, co má kdo rád a jsme oba spokojení. No tentokrát myslím, že jsi vyhrála, protože pro mě tady to je možná ta tyčinka a dáli bůh jestli ty bramburky. A ještě lízátko máme. No to nevím, jestli to tím do pusy tak velký. A to víš, že jo, to cucají děti. No ale určitě nejde nás takový lízátka velký do pusy nedám. No, už se tak moc vykecáváme, no já myslím, že boxy byl tentokrát taky povedený, já jsem vždycky většinou spokojená, jako nikdy jsem z toho nebyla vyloženě zklamaná. A toho už je teda celý video, já jsem extrémně přesvícená tady. A zase se s vámi těšíme teda u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj! Čau.